Daně, bacha! Jdeme natáčet celou dobu. Tak, Hej! jede ráno! A jede, nejhorší z drifterů. Ne, to ne, to je blbě. A teď jedu já. Nedělám, jedeme 100 milionů odběratelů. A držte mě 10 000 odběratelů. A víš, že ten, kdo to bude natáčet, tak to dostane. Počkat. Já budu natáčet celou dobu. Budem se střídat. Ale já teď chci natáčet. Já se nechci střídat, já nebudu jezdit. Tak jdu moje Honza. Toto je nejlepší, poloviční drifter. Nebo spíš nejlepší. Lidičky. Hej. Lidičky, dejte hodně moc odběratelů. I lajků. Kámo, už to jde minutu. Už to natáčíme tady minutu. Tak jdem. Dovolím ukázat, jak se to udělá. Jedete? Ujedete. Budete prostě, já jdu brzo, ale musíte Paráda. A už to stopuje. Pouštím. Už to točí zase. Chci to nechat celou dobu točit, tam to vypadá. To točí už. Daňo, tak jeď. Teď Dana jede. Dana jede. Teď jedu já Honza a pak Dana jede. Nejdřív Honza, pak Dana jede. Kam už 2 minuty? Dejte mu 10 000 odběratelů. Komu? Dejte mě 100 milionů odběratelů, nebo 10 milionů odběratelů, nebo stačí milion. Teď jede dál. To stačí. Teď jede Dana. Jede Dana. Lidi, koukejte, teď to bude paráda. Netačte to, jak to jde. Teď jede Honza. Tak já jedu na Adamkovým kole, toho nemá. Stopuju. Stop.